Přejeme vám krásné, ještě stále dopoledne, jsme v divadle pod Palmovkou a protože vy teď nemůžete k nám v téhle době korunové, tak jsme se rozhodli, že my vyrazíme za vámi, ale tentokrát vám ukážeme ne, jak to vypadá na jevišti a podobně a nebudeme vám ukazovat herce, ale podíváme se do zákulisí našeho krásného divadla pod Palmovkou. Jak dobře vidíte, jsme na pokladně a tak jsme si přizvali na dnešní rozhovor koho jiného než naši úžasnou skvělou božskou Jiřinku, která na dnešní rozhovor byla trošku nervózní, tak jsem jí řekla, že nemusí být, protože máme roušky, což je něco jako kostým. Takže Jiřinko, buď v pohodě. Tak krásné dopoledne, ti přeju. A ty tady u nás na pokladně v divadle pod Palmovkou vlastně pracuješ jak dlouho? Tři roky, takže to super stejně, vidíš, to já jsem hodně přijedla. A co vlastně v té, pojďme se teda nejdřív zaměřit na tu aktuální situaci, tak jak to tady na pokladně teď chodí? Lidi se můžou nebo nemůžou? Lidičky se můžou, hrozně moc rádi a přivítám mezi 11. a 18. hodinou, od pondělí do pátku. Lidičky jsou, diváci jsou úžasní. Spousta lidí i v této nepříliš veselé době ráda do divadla by přišla. Ale je pravda, že poslední týden spíš se vrací vstupné. To se chci právě zeptat. Tak, spíš se vrací vstupné. Samozřejmě se snažíme posunout vlastně termín buď na listopad nebo na prosinec, který vlastně momentálně máme v nabídce. Takže někdy se to zadaří, někdy se to nezadaří. Většinou teda starší lidé mají obavu z toho přijít do divadla, takže třeba i nám volají telefonem, prostě ptají se na situaci, přestože vysvětlujeme, že do nedávné doby divadlo bylo připravené na diváky. Měli jsme tady vlastně ve všech prostorách divadla provedenou profesionální dezinfekci, která teda by měla zabraňovat rozšiřování koronaviru po dobu 30 dní. A vím, že se počítalo s tím, že vlastně se bude ta dezinfekce pravidelně opakovat. No a prostě je tady poslední dobou, je tady hodně smutno, protože jako lidé přestávají chodit, spíš si zavolají, jo, určitě, mají obavu. A ty se cítíš nějak ohrožená tady? Já se ohrožená vůbec necítím, protože máme tady vlastně skleněnou přepážku, vůbec prostor tady na pokladně není otevřený, když potřebuju komunikovat s divákem a přijmout peníze, tak vlastně tady máme takový zázračný pultík, jako v bance, kde teda si podáváme jako peníze. To je taková balíka, prostě, jo? Taková divadelní balíčička. Já bych se vlastně lidé, že jí můžou platit a hodně platí, No, když jsou té banky, tak stejně jako banka nabízí rozličné jakoby balíčky služeb, tak divadlo pod Palmovkou je na tom vlastně úplně stejně. Co se týče repertoáru, tak my vlastně jsme na škále úplně neuvěřitelné. Ale co si lidé vlastně třeba oblíbili nejvíc? Na co nejvíc chodí? Tak vyhodnotila bych to tak, že nejvíc vlastně chodí na Královoře, na Edith a Marlene, na Žitkovské bohyně, i můj romantický příběh, velice rádi shledával, pustil do maturitě, 90. léta. A teďka v poslední době Bezrukého Frantíka, který byl původně vlastně na malé scéně a pro obrovský zájem se přesunul dolů na velkou scénu. Stejně jako Pusty do maturitě, což bylo stejný vlastně princip. A vlastně ta představení jsou vyprodaná. Je pravda, že v poslední době
jasně, trošičku starosti, jaká je. Protože mám obrovskou radost, že vyprodáme představení, nebo téměř vyprodáme představení. No a pak se stane, že představení z nějakého důvodu, který se týká této doby, tak prostě se musí zrušit. Takže zase se vrací, přehazujou prostě, přehazujou vstupenky a tak to v této době funguje. Jiřinko, a máš nějaký jako vtipný, nemusím vlastně vtipný, ale nějaký zajímavý zážitek z pokladny? Měl jsi tady nějakou, já nevím, nějaký chtíč diváka, který byl jako úplně zvláštní? Tak jako chodí se do různý divák. No právě, no. 99%, řekla bych, 99% diváků jsou úžasní lidé. A pak se najdou taky takový trošičku jakoby nepříjemný nebo prudiči. Aha. No, ale tak co... A v čem prudí třeba? Co jsi zažila? Zažila jsem třeba to, že si, já nevím, udělají rezervaci na více představení, pak přijdou, přestože jsou informováni, že vlastně nemají hodně na poslední chvíli, tak samozřejmě, že přijdou na poslední chvíli, pak ty rezervace různě ruší a přehazují. No, takže člověk musí prostě se snažit těm lidičkám, jasně, když je to někdy trošičku nepříjemný, tak jako vystřic a jasně. Dobře, Jiřínko, tenhle rozhovor je ale o tobě, tak nám pověď, co třeba ráda děláš ve svém volném čase, když zrovna nejsi tady? Ve svém volném čase, já jelikož žiju mimo Prahu, mám zahrádku, miluju květiny, miluju zahradu, tak prostě se vrtám zahrádce. No, přestože jsem už trošičku v rozkvetlém věku, tak se snažím... tak jak jsem chodila dřív, ale vezmu kůlky. Super. S kamarádkama. A jdeš do divadla? Kamarádkama, když nejdu do divadla, tak prostě v 8 hodin máme v 8 hodin sraz a jdeme si obejímat. Vlastně uděláme si 5-kilometrovou vycházku, popovídáme, zasmějeme se a prostě tak zahajujeme den. Skvělý, tak to je inspirace i pro vás, naši milí diváci. A až to uděláte, potom přijdete tady na pokladu, tak Jiřince můžete sdělit, jaké to bylo. Ale Jiřinko, ty ráda pečeš. No, i to. To já ráda mařím a ráda peču. Ano. Sice teda v poslední době si taky říkám, že bych mohla trošičku jako umírnit. Aha. No, ale protože mám ráda jednak rodinu a jednak lidičky, který přijdou na návštěvu, tak jasně, si člověk rád něco prostě jako podá. Takže to mě asi neopustím, už prostě tady ten návštěvní koníček. To je dobře. A kdyby si měla divákům říct, na co bys je pozvala, nebo co třeba ty máš nejradši tady v repertoáru divadla? Já, mně se úžasně teda líbila Králova řeč, Puste domů k maturitě, i Fuk, krásný, Bezruchý Frantík, prostě takových možností, přesně, které vlastně jako uspokojí vlastně náročnost toho diváka. A je to jedno, jestli chodí sem jak mladí diváci, tak střední věk, tak starší a hodně starší diváci. A to mě úžasně prostě motivuje a baví, protože když se dozvím, že dotyčnímu je 85 i 90, no tak to je úplně úžasné, že žijí kulturou. No to je geniální, tak to je super. No ale to je taky díky tomu, jaké tady máme herce, jaké tady máme prostředí, prostě, a to je jedno z druhých. Do kavárničky si můžeme sednout. Ideální prostor, tak doufám, že co nejdřív ráno zase otevřou, samozřejmě. Moc se všichni těšíme. Jak my tady na pokladně, v divadle, tak myslím, že i diváci. Já si taky myslím, že diváci taky. Tak doufám, že se co nejdříve uvidíme, že tady co nejdříve budete moci Jiřinko zase vidět tady a nejen telefonicky. A nejen tady ještě.
Jiří, paní, moc děkuji za tvůj čas. A vám diváci také za vaši pozornost a doufám, že brzy tady zase na viděnou a už tentokrát osobně. Mějte se! Těšíme se!